Krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Dnes se mnou ve studiu sedí několikanásobná mistryně Evropy v plavání Petra Weber. Dneska jsem se dozvěděla, že ne Chocová, ne Webrová, ale Weber. Ahoj, Peťo. Ahoj, krásné dopoledne. Děkuji, že jsi dorazila. A Peťo, zmiňovala jsem několikanásobná mistryně Evropy, ale ty to máš z roku 2012 takový ozvláštněný, že ty jsi vyhrála na krátkém i dlouhém bazénu, což není až tak obvyklý, že? Je pravda, že jsem jediný český plavec, který si dokázal ten evropský titul obhájit, takže jsem za to moc ráda. A jak moc je to specifické, jak moc je to rozdílný krátký a dlouhý bazén? Je to hlavně rozdílný v tom, že na krátkém mám obrátku, která mi pomáhá, na dlouhým není. A hlavně většina těch hlavních závodů, vlastně jako olympiáda a ty nejprestižnější, se pořádají na 50. Takže si toho vážíš, že máš v obě. Takže si toho velmi vážím. Velmi vážím. Ty jsi zmiňovala, že to nikdo jiný v Česku nedokázal. A nejsi jenom v tom jedinečná, ale i v tom, že neustále platí několik tvých českých rekordů, že stále ještě někdo nepřeplaval za dobu tvojí nepřítomnosti, a kterou si vlastně teďka zažila díky mateřství. A čím to podle tebe je, že nikdo ještě nepřeplaval? Tak já si myslím, že... Jsi jedinečný talent. To nechci úplně říkat. Ale třeba zrovna na tu 50 na dlouhém bazénu, tak tam ten rekord pořád má hodnotu přes 900 bodů. A vlastně 1000 bodů je světový rekord. A pořád to dosahuje na finále vlastně mistrovství světa, takže tam je ten čas opravdu kvalitní. Na ty stovky to není až tak kvalitní, tam už se k tomu holky jakoby přibližujou, ale pořád to tam je a přestože už je to opravdu pár let zpátky, tak se to drží a já jsem za to i docela ráda. No to věřím, tak minimálně pro to ženský ego, sportovní ego, musí to být příjemný pocit. My dvě jsme se potkali poprvé v životě v Londýně na olympiádě v roce 2012 a evidentně tvůj nejúspěšnější rok. Nicméně zažila si tedy olympiádu v Londýně a v Riu? Ne, bohužel, tam jsem se nedostala o asi jednu desetinku a potom, když se doplňovalo do rozplaveb, tak jsem skončila úplně první pod čarou. Těsně, nicméně tu skvělou olympiádu si zažila v Londýně. Jak na ní vzpomínáš? Já musím říct, že mám takový rozporuplný vzpomínky, že jednak samozřejmě je to úžasný dostat se na olympiádu, to vlastně si myslím sen každého sportovce a viděla jsem tam Bolta, měl vlastně pokoj naproti nám v tom baráku, takže jsem ho tam vídala, to bylo superový a všechny takovýhle ty světový sportovce. Ale na druhou stranu zase se mi to tam nepodařilo jakoby plavecky úplně tak, jak jsem si představovala, nepostoupila jsem z rozplaveb a co mě tam úplně nejvíc dostalo, tak myslím, že poprvé v životě jsem na těch závodech viděla bílou omegu, tu dohmatovou desku, takže i to mě docela vykolejilo, protože jsem na to nebyla zvyklá. Takže je to takový, jako že pade na pade, no. Jakou barvu mívá? Většinou jsou právě žlutý všude. Aha. A najednou až na olympiádě při nějakých, já už nevím, ani nebudu počítat, kolik mi bylo, že kolik let jsem do té doby plavala, tak tam jsem poprvé viděla bílou a byl to pro mě docela šok. A ty jsi to zjistila, až když jsi plavala? No ne, ten samozřejmě závod? Na rozplavbách no. Už. Ale i tak to bylo poprvé. Bylo to vlastně jako první závody, no. To je pro plavce něco specifického, jakou barvu má dohmatová deska? Ale já nevím, pro mě asi jo. Jako třeba mě, když jsem byla malá, nebudu říkat, že jsem byla malá, mě to vadí doteďka, tak mi třeba vadí velký kanálky na dně bazénu. A to mě dokáže taky rozhodit. Pozor, takže ty jsi specifická. Tohle, a co třeba dlaždičky? Ty si občas počítám. Tak to nemá, takže jsem trošku blázen, no, dobře, no, tak jo, trošičku asi tam asi něco bude. Tak ale nicméně, jak jsme zmiňovali, olympiáda v Londýně tou organizací a tím místem a určitě i tím stadionem plaveckým byla fakt specifická, nádherná. Přesto tím, že se ti to plavecky až tolik nepovedlo k tvým očekáváním, vzpomínáš na jiný závody třeba s hezčím pocitem? Jakože, kdyby ses mohla z kariéry vybrat nějaký, který bys chtěla zažít přesně tak znova ještě jednou, tak který by to byl? Tak by to bylo asi to mistrovství Evropy, kdy jsem vlastně od rozplave přes semifinále až finále postupovala z prvního místa a poprvé jsem vlastně stanula na těch stupních vítězů a slyšela tu českou hymnu. Tak tohleto... To byl asi takový ten top úplně pro mě.
Mistryně Evropy v krátkém i dlouhém bazenu z roku 2012 Petra Weber je dnes se mnou na radiožurnálu Sport. A Peťo, bavili jsme se o tvé bohaté kariéře, o zkušenostech a úspěších jak na mistrovstvích Evropy, tak na olympiádě. A ty si kariéru v roce 2019 přerušila pro těhotenství. Jak moc to byl tenkrát plánovaný? Těhotenství plánovaný bylo, ale nebylo to jakoby načasovaný, protože jsme si tak nějak s manželem řekli, že po svatbě bychom začali pracovat, ale nedařilo se, pak tam byly nějaké komplikace, takže to nebylo vůbec načasovaný a bohužel v uvozovkách, bohužel samozřejmě nelituju absolutně ničeho, ale přišlo to v takovou nečekanou dobu před mistrovstvím světa. No. My, když jsme si tenkrát psali, protože ty jsi vlastně o půl roku, myslím, později rodila než já, takže jsme byli těhotní v podobném období a tak ty si mi tenkrát si pamatuju, jak dneska plánovala, jak prostě porodíš dítě a podle mě tak druhý den skočíš do bazénu a budeš pokračovat v kvalifikaci na olympiádu do Tokia a prostě tvoje kariéra se tím jakoby skoro nehne. Myslím, že se hodně tyhle plány změnily, tak mohla bys mi to teďka osvětlit? No, je pravda, že člověk to nenaplánuje a myslí si, jak to všechno půjde tak, jak si to nalajnoval, ale samozřejmě ne. Já jsem rodila vlastně v 33. týdnu, takže o hodně jakoby dopředu. A nečekala jsem jednak, že mateřství se mnou zacloumá tak, jak zacloumalo, kor s tím, že malá vlastně nedonošená, takže jsem se bála o ní ještě stokrát víc, než asi bych se bála o donošený mimčo. No a nechtěla jsem jí dávat z ruky, no. Myslela jsem si, že už jsem se viděla, jak trenér bude chodit s nosítkem kolem bazénu a bude se starat o malou. A já jsem ji nechtěla půjčovat ani rodičům, takže fakt, jo. To bylo trošku jiný. Asi velký rozdíl od tvých vlastně očekávání. Jak jsi to viděla vlastně, než jsi se mámou stala? Než jsem se mámou stala, tak jsem čekala, že porodím. A asi jsem očekávala, že to dítě bude samostatný nejlépe. Já se budu moc okamžitě vrátit do tréninku a pak jsem zjistila, že to dítě 24 hodin denně potřebuje maminku a maminka si ani neuprdne s proměnutím. No, zmiňovala si, že jsi rodila už ve 33. týdnu a jak moc tohle bylo náročné vlastně zvládat, ty začátky? Ty začátky já ani pořádně nevím. Protože já jsem vlastně se dostala do porodnice ještě o 14 dní dříve, protože jsem měla nějaký komplikace. Tam si mě nechali, už mě nechtěli pustit domů, takže jsem tam první dny obrečela, protože jsem nevěděla, co se děje a teď jsem se chtěla vrátit domů a tak dále a tak dále. Pak ve chvíli, kdy mi řekli, že mi prostě musí vyvolávat porod, že tam je někde zánět a že už prostě je špatná plodovka a tak dále, tak jsem to znova vořovala, protože jsem říkala, že ještě nemůžu rodit, protože v tu chvíli už jsem věděla, že prostě každý den je dobrý, aby malá zůstala vevnitř. To si dokonce pamatuju, že jsme si psali, že si sdílala na sociálních sítích a já jsem každý den otevřela ten Instagram a sledovala, jestli ještě držíš. A potom vlastně, když jsem porodila, tak jsem zůstala 3 dny vlastně v nemocnici ještě na antibiotikách a malá byla vlastně na jipce. Potom ji přesunuli dál. A mě pustili domů. Takže já jsem vlastně za ní nějakých 14 dní dojížděla a musím říct, že jsem si v tu chvíli ani jako matka nepřipadala, protože vlastně to mimčo jsem neměla u sebe. Ale zase na druhou stranu jsme doma stihli všechno připravit, protože jsme neměli absolutně nic. Někdo tam nahoře nám asi řekl 2 dny předtím, než mě zavřeli do porodnice, hele, asi byste si měli nakoupit postýlku a kočárek a všechny tyhle věci, takže my jsme 2 dny předtím zajímavě šli do krámu a nechali tam XY 1000 a všechno to koupili a vlastně po tu dobu, co malá byla v nemocnici, než já jsem vlastně za ní šla na ten týden poslední, tak jsme to doma stihli připravit. No, zní to hrozně, ale všechno dobře dopadlo. Musím zaklepat. Ty, když jsi tenkrát rodila ve 33. týdnu, tak mě blesklo hlavou, že jsi přišla o 7 týdnů toho nabejvání na hmotnosti. To mi přišlo jako pozitivní vedlejší účinek, že jsi vlastně nestihla tolik přibrat. Brala jsi to někdy jako třeba plus? Napadlo tě to? Mě to napadlo nebo několikrát. Nebo jenom já jsem takový magor? Ne, naopak. Mě to napadlo několikrát, když vidím a teďka si dopisuju prostě s kamarádkama, který jsou těhotný,
Teď mám třeba jednu taky bývalou plavkyni, která má termín plus minus teď a už nadává, jaký má břicho, že nemůže absolutně nic a v těch vedrech, že je to šílený. Takže na jednu stranu mě strašně mrzelo, že jsem si neužila vlastně takovou tu dobu, kdy jsem to břicho měla mít a hladit si ho a prostě poslouchat, jo, jak tamhle kope a takovýhle. Přece jenom jsou to 2 měsíce, víc no, skoro. Takže to tam vůbec jakoby nebylo a když mi holky řekly, že ani nezavážeš kaničku a tohle, tak to mě tak nějak jako minulo. A na druhou stranu přesně, když jako teď tady čtu od těch kamarádek takový to, že no, nemůžu tohle jo, a už se nemůžu ani vyspat a tohle, tak zase na druhou stranu tohle to mě nemrzí, no. Co ti přijde na tom porovnání mateřství a profesionální sportovkyně, dvě úplně odlišné role a vlastně nejtěžší, nejrozdílnější vlastně oproti tomu profesionálnímu sportovci? Tak ohledně toho sportu to beru tak, že tam to vidí jakoby spousta lidí okolo mě a tam se snažím jakoby nesklamat je, jakoby ty svoje fanoušky. A u toho mateřství tam jde hlavně o mě, že nechci zklamat sama sebe v té výchově malý a chci jí dopřát všechno. No. A Peťo, ty máš aktuálně za sebou návrat do závodu. A než si povíme, jak jsi dopadla, tak mě by spíš zajímalo, jak dlouhou jsi měla tu pauzu bez plavání, úplně bez plavání. Úplně bez plavání? Tak já bych řekla, že mohla být 2 roky, přestože jsem si tam třeba zkusila nějaký závody v domácím bazénu anebo na Masters, ale tam absolutně to bylo bez tréninku, to jsem prostě jenom oblíkla plavky a šla jsem si to zkusit. Aha. Jaký byl ten první trénink, když jsi věděla, že už je jako cílený s tím, že se chceš na něco připravit? Tak ten byl šílený. Tam to zase bylo o těch očekáváních mých. Nebyla falešná forma, jo? Ne. Tam jsem si myslela prostě, že si dám v uvozovkách prostě trénink a z tréninku se stalo takový jako plácáníčko ve vodě, že prostě jindy jsem tam prostě při normálním tréninku jsem tam bušila 100 kraula za 1:10 úplně na pohodu a teď jsem byla ráda, když jsem prostě doplavala za 1:40 a byla jsem udejchaná, jak prostě strašný. Strašný ty první tréninky. Co je největší šok pro to tělo? Je to kondice, dejchání nebo naopak svaly, jako málo síly, svalovice? Co byl ten největší šok pro to tělo? Pro mě to bylo ani ne tak svalově, ale spíš to udejchat. Mm-hmm. Já ještě mám jakoby zátěžový astma, takže o to bylo horší, jak jsem prostě z gauče vstala po 2 letech a chtěla jsem začít trošku makat, takže pro mě to dejchání svalově samozřejmě jsem, když jsem byla poprvé u trenéra ve fitku, tak jsem zjistila, že jsem na tom úplně taky krizově, to jsem se úplně zděsila, ty tuky, když mi tam vylítly a ty svaly, jak šly dolů. Takže to bylo opravdu jako šokový trošku. Co ten cit pro vodu? O tom jsem někde četla, že jsi říkala, že ten opravdu jako nestratíš. Ten se jakoby naopak ztrácí velmi rychle. Aha. A třeba už jakoby za 3 dny, když si člověk jakoby skočí do vody, tak ty první záběry jsou takový jakoby nový, ale jako většina sportovců, jakoby kor plavců, který jsou na to zvyklí x let plavat, tak se do toho docela rychle dostává. Musím říct, že i já jsem se po těch 2 letech bez tréninku do toho docela rychle dostala. Když jsme se bavili o tom, že jsi vlastně měla v plánu se vrátit hned po porodu a pomálu za 1,5 roku na olympiádu, kdyby byla tedy. Nicméně trvalo ti to díl. Byl tam období, kdy jsi si myslela, že už se vracet nebudeš? Ne. Absolutně ne. Ani na 1% jsem nad tím takhle nepřemýšlela, protože jsem se vlastně nestihla rozloučit s kariérou tím, že mi to těhotenství tam přišlo v nečekaném období. Vlastně jsem to zjistila v květnu 2019, kdy už jsem byla nominovaná na červencové mistrovství světa, který jsem pak musela zrušit. Takže jsem se nestihla ani rozloučit s kariérou a nechci být takový ten sportovec, který prostě se rozloučí z gauče po 2 letech, co nic nedělá a řekne, hele, končím, to ne. Takže to je ta hlavní motivace, proč jsi se vrátila teďka závodit. Je to pro mě asi ta největší motivace, že ještě chci něco dosáhnout a teď po těch závodech jsem tak nějak zjistila, že ještě asi tam někde něco je, tak chci zkusit, co to tělo ještě dokáže. Petra Weber aktuálně 2. na mistrovství České republiky na trati 50 metrů prsa, takzvaně po mateřské. Je dnes se mnou na Radiožurnálu Sport. Peťo, návrat do bazénu byl minimálně z mého pohledu okamžitě velmi pozitivní, protože už na Českém poháru si doplavala 2. se skvělým časem. Jak moc si čekala takovejhle úspěch?
Nečekala jsem, já jsem si tak nějak jako vzadu říkala, že bych chtěla zaplavat 50 prsa po 33 vteřin. A to jsem si tak nějak říkala, že s tím budu jako úplně happy a budu strašně šťastná, když to tam půjde. A potom vlastně, co se stalo na mistrovství republiky v semifinále, tak to mi vyrazilo dech. A to bylo kolik? To bylo 32.01. Takže to mě zase nastartovalo dál a teď mám další metu prostě po 32. No, jsem se nenam, trošku namasala a teď budu chtít víc a víc pořád. A jak bereš ten úspěch z toho mistrovství České republiky, kde jsi byla tedy druhá, že? Já jsem z toho šťastná, ale po tom, co vlastně se z finále odhlásila v tu dobu, nebo v tu chvilku, má největší soupeřka vlastně jedna juniorka, Janča Přibylová, která odlítala potom na mistrovství Evropy juniorů, tak jsem si tak jako v koutku duše říkala, že bych mohla to vyhrát, ale vlastně v tu dobu Kýťa si tam dala osobáček a zaplavala skvělý čas a mě už tam opravdu docházely síly, protože 3,50 v jeden den bez tréninku je opravdu masakr. Takže tam mi to nevyšlo, takže takový jako malinký mínus to má, ale samozřejmě jsem šťastná z toho času ze semifinále a to druhé místo prostě, nechci říkat bez tréninku, samozřejmě jsem začala trošku trénovat, je paráda. Když říkáš, začala jsem tak trošku trénovat, tak co to vlastně znamená? Předpokládám, že bezdětné plavkyně trénují od rána do večera, plavání, suchá, regenerace. Na to předpokládám s dvou a půl letým dítětem čas není. Tak jak moc teďka aktuálně trénuješ? Tak teď mám třikrát týdně fitko pod vedením mého trenéra, kterýho trénuji vlastně od 19 let, u Pavla Provázka, kterýho neměním a nikdy nevyměním. A do vody, bohužel, tam je to těžší, protože tam si malou brát nemůžu, do fitka se mnou chodí, ale do vody to nejde, takže tam se dostanu pouze, pokud hlídá tchán nebo manžel, nebo třeba mala v dětský skupince a to je tak dvakrát týdně a ještě prostě spěchám, abych se vrátila rychle, takže tam jsem tak na 30-40 minut v té vodě, což bych chtěla jako samozřejmě teď vylepšit a snažím se teď o prázdninách, protože mě čeká další vrchol. Já jsem někde v médiích zaznamenala, že chodíš trénovat s veřejností do Podolí. Je to tak? Je to tak, je to co tak. To znamená, že normálně skočíš mezi nás normální smrtelníky? Přesně tak. Fakt do těch drah pro ty... No jasný, nemám tam žádný tyhle priority, nemám na to platit si tam dráhu, já nevím za kolik set nebo tisíc na to, abych si tam prostě tu hodinu rezervovala. Takže plus prostě... bys byla omezená tou hodinou, že jo, takže takhle přijdeš kdykoliv. Musela tam být hodinu, že jo, když už si to platím, tak asi tam 40 minut. Takže normálně vezmu brýličky, čepičku, ploutve, desku a jdu si tam zaplavat prostě mezi pokud tady máme plavce. Nějaký velký fandy, tak kdy tě můžeme nejčastěji v tom Podolí přijít motivovat do dráhy pro plavce? Bývám tam dopoledne, protože dopoledne je to pro mě takový nejsnažší, protože odpoledne zase jsem na Zbraslavi, kde trénuju ve fitku. Zaměřuješ se teď výhradně na tu 50-metrovou trať nebo zkoušíš i ten krátký bazén? No, samozřejmě jenom na 50-metrovou vzdálenost, protože co je delší, to už je moc dlouhý a zjistila jsem, ale myslím ten bazén. Ten bazén, my to nemáme až tak, jakoby, že bychom se na to zaměřovali, protože vlastně letní sezóna je na 50-metrovém bazénu a zimní sezónu máme na 25. Takže vlastně teď mě čekají poslední závody mistrovství Evropy Masters na dlouhým a pak už začíná zimní sezóna na krátkým a tam bych chtěla pokračovat dál. Když jsme se bavili o tom tréninku a kombinování s mateřstvím, tak slyšela jsem, že neustále ještě svoji dcerku kojíš. Jak dobře to tělo reaguje na trénink, pokud ještě pořád je jako v tom zápřehu toho kojení. Jako já tohle nemám za sebou takhle dlouze a ten to období, kdy já kojila, tak to si nedovedu představit, že bych trénovala. Já teda malou kojím už jenom na uspání, takže po obědě a večer. Mm-hmm. A naopak to tělo teda na to jakoby reaguje úplně skvěle. A právě mi to tak nějak jakoby doporučoval i můj trenér ve fitku. A tím, že vlastně kojím, tak teď to tělo jako mi přijde, že úplně krásně regeneruje. Mm-hmm. A jindy, ještě než jsem vlastně by porodila, tak mě třeba dokázal trénink ve fitku zničit na 2-3 dny a já prostě druhý den přijdu do fitka a trenér se mě zeptá, jestli mě něco bolí a já řeknu, nebolí. Ty blá. Vůbec nic. Takže tady máme recept pro všechny. Tak. Porodte si dítě. Doporučuji kojit co nejdýl při sportu.
při závodech teď aktuálně potkává na bazénech své vrstevníky v rolích trenérů a na to, zda by Petru Weber bavilo po kariéře trénování, se zeptám na Radiožurnálu Sport po písničce. Peťo, už jsem to naťukla, tak návrat do bazénu znamená i návrat do plaveckého prostředí. Nelákalo by tě do budoucna plavání trénovat, když to vidíš kolem sebe? Já jsem pomáhala taťkovi, když jsem bydlela v České Lípě s mladýma plavcema kolem 10 let. A to ještě bylo jakoby fajn, to mě bavilo, ale potom třeba vést toho plavce až na ten vrchol, na mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak samozřejmě je to úžasný pro toho trenéra, ale já bych se bála té zodpovědnosti, takže já bych do tohohle nešla. Ty jsi zmiňovala, že na začátku kariéry nebo do těch 19 let, jak jsme se tu bavili v pauze, že jsi trénovala pod vedením tvého táty, pak jsi přešla k trenérům. Jak moc bys tohle spojení otec-trenér doporučila ostatním, možná ani nejenom plavcům, že jo, ale sportovcům jako takovým? No, asi úplně moc ne, protože jedna, která to bylo šílený v tom, že my jsme měli plavání jak doma, tak na návštěvách a na bazénu a všude možně prostě a nebylo jiný téma než plavání. A neužila jsem si tátu jako tátu jakoby v roli otce, ale tátu jako roli trenéra a začala jsem si ho vlastně užívat až po těch 19, kdy jsem vlastně šla do Prahy a s tátou jsme se jakoby rozkmotřili a už jsme si říkali takový, to už se těším, až jako vypadneš do té Prahy a já, až mě nebudeš trénovat a tak dále. Takže pak jsme si teprve našli k tobě jakoby úžasnou cestu. Takže až tak bych to úplně nedoporučovala, no. Dokázal potom zpětně se na to trošičku povznést, anebo ti do toho dál kecal? Ne, naopak, jo. Už od toho dal ruce pryč a já jsem musela jakoby za ním chodit s tím, hele tati, co si myslíš třeba o tomhle výkonu, nebo koukneš mi na techniku a takovýhle. Mm-hmm. Já jsem se pak ještě, když jsem se vracela z Prahy, když mi bylo 26, tak jsem se ještě pak jako na pár let k němu vrátila znova jako k trenérovi a už to bylo úplně o ničem jiným, no. A jak vidíš aktuálně, jak je na tom český plavání jako takový? Já jsem strašně ráda, že teďka máme spoustu skvělých juniorů. Dokonce to potvrdili vlastně i teďka medaile a finále z mistrovství Evropy juniorů, který teďka proběhlo. A jsem za to moc ráda. Nejenom vlastně junioři, ale i seniori, ono to zní hrozně, ale prostě říká se jim seniori v plavání. Tak máme teďka skvělý plavce a doufám, že to půjde dál a že ještě další junioři budou přibývat, aby tam nebyl nějaký jakoby zase výpadek, až třeba někteří skončejí. A budeme doufat, že od českým plavání se co nejvíc uslyší. My můžeme porovnávat tu naši malou zemi třeba například s Maďarskem, kde mají úžasné úspěchy v plavání. A čím myslíš, že to je, že se v Česku tyhle ty propady dějou a teď jsme třeba podle mě aktuálně na tom skvěle mezi plavcema, ale pořád ještě bych řekla, že tam ten potenciál je větší. Je to třeba i v tom, že nemáme dostatek bazénů v Česku? Teď jsem to zrovna chtěla říct, zrovna oproti Maďarsku, kde Maďarsko má bazén, snad v každé vesnici mi přijde a v Maďarsku je plavání prostě jeden z top sportů, ne jako u nás fotbal, hokej, ale tam je to prostě plavání, takže tam jsou úplně jiný peníze a ty plavci mají úplně jiný prostě zázemí, je o ní úplně jinak postaráno než u nás a kdybychom se aspoň na půlku přiblížili, tak si myslím, že u nás to plavání bude taky úplně jakoby o ničem jiným. Ty jsi zmiňovala, že odpoledne trávíš v svém pracovním nasazení a to je role fitness trenérky. A jak tohle vlastně vzniklo? Já jsem vlastně v těch 19, když jsem přišla do Prahy a právě pod Pavla Provázka, tak mě to začalo strašně bavit. Začaly mě strašně bavit činky a zvedat to. A teda když jsem sem přišla, tak jsem se bála, abych nebyla taková ta muskulaturní ženská, která má jenom svaly, vypadá jako chlap. Takže mi to Pavel všechno vysvětlil a začalo mě to hrozně bavit, to fitko. A říkala jsem si, že bych časem chtěla i jakoby předávat dál ty zkušenosti svoje. A hlavně do toho fitka za váma prostě většinou přijde člověk, který se sebou chce něco dělat. A není to jako v tom plavání, kdy tam rodič dá dítě a chce, aby dítě plavalo a dítě nechce. Takže v tom fitku je to opravdu o něčem jiným a s těma lidma se jinak pracuje a to mě strašně baví. V čem dalším by si se chtěla po tom, co teda se rozloučíš jednoho dne, třeba? Třeba to rozloučím. Přijde, jo? Nebudem to teďka. Evidentně to nemůžeme plánovat, protože nemáš to vůbec v hlavě, což je skvělý. A já si myslím, že to ukazuje i to, jak moc plavání miluješ. Ale v čem by si se třeba chtěla realizovat po té kariéře?
Já to právě vidím nejspíš v tom fitku. Prostě pracovat s lidma a předávat jim tak nějak zkušenosti dál. Samozřejmě dávám i lekce plavání, když se někdo chce zdokonalit v technice nebo tak. Ale nezaměřovat se prostě na ty vrcholové plavce, ale jenom prostě pomáhat v té vodě a předávat dál zkušenosti, co mám. Dalším sportem, který se v tvém životě objevil, je i takový netradiční foodback. A to je tedy sport tvýho manžela, který je v něm mistr světa. Vlastně Honza byl u nás jako můj první úplně host, úplně první host tohohle pořadu, takže já na něj mám hezký vzpomínky. Ale četla jsem, že Honza byl tvým talismanem a dokonce si řekla, že v jeho přítomnosti ti rostla forma. Mě by zajímalo, jak je aktuálně tvůj manžel tvým talismanem právě v tom jako návratu, jak moc on má vliv na to, že jsi se chtěla vrátit. To bylo, to si myslím, že je z článku 2.12. To už je hodně starý, to jsem Honzu ještě neznala. Jen mu dej. Takže tam je to o jiném muži. Jo, aha, vážně? Je to tak? Aha, tak je já jsem tak? Úplně to, takhle zazděla. Ještě s informací o olympiádě. Tak to ale... pardon. To se Honzovi omlouvám, že jsem mu takhle připomněla bývalýho. Samozřejmě Honza, než jsem ještě porodila, tak mě v plavání hodně podporoval. Dokonce se mnou byl i na některých závodech, takže jako jo, musím říct, že jsem měla obrovskou podporu a chtěla, abych samozřejmě taky dosáhla co největších výsledků. Teď už to trošku pokulhává, co je malá, mohl by se o ní trošku víc starat Honzíku, ale... Nenápadně mu to tam pošleme. Koukej hlídat. On spíš nevidí v tom, proč to dělám, protože v tom plavání nejsou takový peníze, jako třeba ve fotbale a v hokeji a tak dále. Takže tohle to úplně jako nechápe, že prostě se toho neumím zdát, že to miluju. Ale tak jako, jo. Já myslím, že to je naprosto skvělý, že to takhle miluješ, takže Honzovi vzkazuju, koukej hlídat, ať český plavání má takovýhle krásný příběh toho comebacku. A ještě by mě poslední otázka dnešního rozhovoru zajímalo, protože se na to ptám každýho rodiče, který mi tady přistane. Jestli bys chtěla, aby tvoje dcera Lily samozřejmě sportovala, ale jestli bys chtěla, aby spíš plavala a právě nebo něco jiného. Tak, chci, aby sportovala, nebo aby se prostě hejbala. Neříkám, že z ní musí být vrcholový sportovec, to určitě ne. Bude trošku Bibi asi zasahovat do tenisu, protože jakoby Honzíkův táta hrál závodně tenis, takže už je připravený od 4 let jí začít trošku jako trénovat. Já mu strčím mi tu Bibi, jo? Tak jo. Dej mi vědět, prosím. Domluvíme se. Nutně potřebuji někoho jiného, kdo by jí ten sport představil. No, jako budu ráda, když bude prostě sportovat, bude se hejbat, bude jí to bavit, ale neříkám, že z ní potřebuji mít nutně vrcholový sportovce. Děkuju moc, Peťo, za dnešní rozhovor. Bylo to hrozně milý a budu tě stejně tak jako naši posluchači a fanoušci tvoji sledovat dál v tom tvém comebacku na bazény a na velký úspěchy. Děkuju moc. Od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.